Vy jste u nemocnice a recepce je přímo tamhle! Ale já potřebuju do pohovoru. Vystupte z toho auta, teď! Vystupte z toho auta, teď! Já nevím, kde jsem a proto se vás upřímně chci zeptat, kde je ta moje destinace. Do piči, vždyť jsem vás převezl na to místo! Tady je to místo! Je konec a teď vystupte z toho auta! Ale to je... Vyserte z mého auta! Teď! Pane, ale to... Vyserte z toho píčenýho auta! Teď! Proč na mě křičíte? Protože ty z něho nevylezeš, pičo! Ale vy na mě nesmíte křičet! Vy prostě nemáte... 1, 5! Udělejte to! Udělejte to! Dělejte! No tak! Nepičuj a vylez do prde! Prostě... Vylez ty tupá, pičo! Dělej, kurva! Vylez! Teď! Vy jste prostě... Teď! Vy jste ale... Teď! Nemáte právo křičet na... Já s tebou budu mluvit, kdykoliv budu do prdele chtít! Fakt jo. Jo, to kurva jo! A já mám pravdu! Kde to jsem? Jseš u nemocnice a už jsem ti milionkrát řekl, aby si kurva vystoupila! Tak si. Řekl byste, aby vystoupila!